Ahoj, ahoj. Čau, čau. Zdraví vás Crash.cz a A Rus Majky. z pořadu Minecraft Bor Fun. Takže jak bysme to začali? No, postavili jsme barák, udělali jsme timelapse, který nevím, jak dopadne, protože Mikey to nějak špatně natočil nebo co říkal. Je to takový Každopádně nám to pohodlný může člověk, říct víš, sám. šelijaký. A No, když tak to nic. Kdyby nevím, to fakt co. někoho to... No, louf. Kdyby to někoho to, ale prostě jenom čistý barák. Co byste chtěli vidět, prostě barák? To No, je je na tom to z zvláštní, že jsme tady prostě. poctivě natěžených surovin. Tady má pokoj Jinak domy spod Mikey za mnou, my a ukážeme, jo. nebo ty si vlastně, ukážeme jim, my jsme vlastně kurva, Tady pardon, nejsou to jsem. diamanty, jo? Tak to jsme tady pěkně dlouho nebyli. Měli bychom nějaký nalézt. Takže, já jsem ukončil tamhle vzadu za rohem, tady v podstatě skončil Bumix, jestli si pamatujete, Jo. byl tady takhle někde a Takhle rozhodli jsem jsme, že čuměl tady tady. na ten. No, tak jsme tady postavili lehce farmičku, nějaký něco na zombíky, pár věcí, tady když tak si můžete kupnout, že a tady vevnitř mám postýlku. Já tady mám postýlku, jak koukám. No já ji mám A až nahoře. aha, a tady dole je takový doleček lehčí. Takže fakt jsme nedělali nic moc. Nic záživního to není, vítání a stavba, to je nic moc. Prostě jsme si hráli a důležitý je teďka pro nás to, že pro vás spíš důležitý, to jsme nemtáčeli, že jsme hráli kde jinde. Máme vlastní server na diamanty, diamanty brnění, no, že nic. Jo. No a tak prostě člověka to v tom nebylo. No, No a teďka nevím, jestli slyšíte, možná, že to slyšíte. Tamhle tehdy cigáni před panelákem. Teď těším, až se odstěhují, fakt to strašně. jo. No. Teďka asi bych chtěl nechat mluvit, ale ještě mám něco na srdci. Moje redstony. Je to jasný, víte, nevíte. Traps mi nefunguje, prostě Audacity mi nefunguje. Nakopat to do držky, dvojitá střela do držky s výskokem, ale co nedělám. No, takže už můžu. No, ještě, no, tak jestli chceš mluvit o tom updateu, tak prosím. Jo, chci, to je Dobře, můj. tak mluv, mluv, Dobře, dobře, OK. dobře, dobře. Čekaj, já Jak tady jste něco si vypnu. všimli, no, jelikož nemám. Jelikož už se nahoře nezobrazuje verze Minecraftu, takže jste si nevšimli. Ale podle toho, jak jsem tady šmejdil v mým rozbordelařeném inventáři, tak jste si mohli všimnout, že je česky. Je česky a verze 1.1. Je to verzí 1.1. Jak se můžete podívat, je tady všechno česky, jazyky. Tady teď jsem nepočítal kolik, ale jsou tady snad všechny jazyky světa. O, tady je nějaká japonština, čínština, že bychom si zahráli čínský Minecraft. Dobře, ty. No, každopádně asi tak, co jsme koukali, já se na chvilku od Mikeyho odpojím a rovnou ukážu, co je novinka. Ukážu Takže to tady to asi bude i jakoby update No, video, no, bychom to no. mohli pojmout tak Ukážu to na svém lehce. herním světě, na fan světě. Aha, tady mi prší, takže já si odskočím rychle vyspat, ať se nějak nelaguje. Už jsem si tady hodil takový sluhy. Musí přece trošku ta hra bejt, že ano? Takže časem o tomhle světě natočím video, jak jsem si to tady upravil a tak dále. Takže spinkám. No a takže tohle jsou. Vlastně všechny itemy jsou přeloženy do češtiny. Mike mu se nelíbí takzvaný redstone, v závorce rudit. Je to takový divný název, jo. Já si to asi přepíšu a má, já si vezmu ten lang a přepíšu si to asi.
A... Tady se mi líbí. Jenže je sám říkal, jo, Redstone to bude všeobecný název, prostě, že je to takhle uložený, a jak ten tam dá rudy, jako to fakt ne, ty vole. Však je, ty vole, dvakrát Včko, co, to kdy viděl, jak to, kdy se běhá dvakrát V, no to je strašný. Nechci nikoho urážet, jestli, ale to se, No, mě to nějak nebaví, já, nevadí, já já jsem tomu budu složitý, furt no. říkat Redstone prostě a tím to hasne, jo. Hned, jen tak mě ty anglický názvy někdo neodnaučí. No, takže žavou novinkou, co tady je, je, že máme tady takzvaný spawn, jak bych to řekl, spawn vajíčka. Jsou tady třeba houbová kráva, je to houbráva. Pak tady máte, časem, myslím, že tady je ta kráva normální. Je tady slepice, určitě tady je normální kráva. Hele, vlk tady je, tak to si pak třeba můžeme naspavnit vlky, jo. Pak se můžete ochočit. Vajíčka se dají asi, nevím to jistě, ale nejspíš se dají najít nějakým dungeonu nebo, Už nevím. to řekl takhle, hrajeme to Teď koukám, že nemám svoji mapku, sakra. dva, říkám dva, myslím, 2 minuty to hrajeme asi tak. No, no, Já jsem no, se no. totiž patlal se serverem a od nich jsem šátral i ten. Je celý. Takže asi tak. No a Moc, moc druhou. o tom nevíme, jako. My to No. natáčíme, teďka jsem klikal, dával jsem force and update, dával jsem si tam race minimapu a tady ty různé No, věci. ale. Klikám po druhý a už je tam update, jako docela jako nářez jsem řekl. No, řeknu to takhle. Koukal jsem na jedno videjko, určitě jste se ho koukali všichni. Já když si tady vezmu nůžky, pokud je tady najdu. No. Nůžky. Potom tím, jo, No, to nemusíš. každopádně, ovce už žerou tu trávu, takže fungují jako sekačky. Sakra. A já si zrovna. Hele, tady vidíte, že tady mizí ta tráva, jo. Hele, tady už se nažrala. Tady Sekačky, ty další vás se žere. zabil. Fakt, že žerou tu trávu, sehnou hlavu a normálně se nažerou. Teď Dobře. už žádná žrát nebude určitě. No Jasně, že jo. to Se mě stydí, podělej. ne? Mají trém. No, v životě nebyli v nějakým takovýmhle videu, takže asi tak. No, jako zrovna než Žer, žer, tvoje ovečko, rudit. žer. Ty vole rudit, no já to zabiju, ty vole Žer, normálně rudit, co se to žer, dělá z druhé. žer. Myslím, že to dělá špatně z rudit, ty No každopádně, co místo mě tady na té nabití. verzi zklamalo, je, že vesničani ještě nebyly nějak víc propracovaní. V závorce nic nedělají, jako obvykle. A Hlavně Redstone mě zklamal. Michael zklamal Redstone. A druhá celkové věc... písmo, jaký to je Ano, v druhá češtině. věc, co mě zklamala, je písmo. Když se podíváte, písková deska, jo? Hodím tam jazyk čeština, teda angličtina, English tady. A hned je to písmo takový lepší prostě. A Nevím, jestli na nás někdo nějakou boudu, jestli na nás ne, mají to naštvaný, všechny. jakže, Všichni to mají jo, úplně. a Až na jenom Amci, angličtinu prostě. to srný, nemám je rád, Každopádně já chci vidět, já já chci, jsem abyste se rasista, vím. podívali, jak žerou ty ovečky. To abych pak fakt chodil někam a sekal No, tyhle takže ty už věci. video pomaličku No. končí, protože jsme, takže Každopádně už je jdeme skoro ještě 30. na My tento. nechceme zase přetáhnout 15 minut limit, dva díly, prostě nikoho to nebaví se na to koukat. Takže Lol. už to pomalu nějakým způsobem Teď jsem nějak ukončíme. chtěl lítat, ale nevadí. No, No, ty by si ještě chtěl. máme 4 minuty, prosím tě, jako, já jsem se koukal. Jo. Tak já No. tam ještě k tomu doběhnu, já si Každopádně, natěžím nějaký co jsme tady udělali, teda ještě jednou. uhlí. Tady je udělaná cestička na tuhle tu horu, to prase je tam už od té doby, co jsem začal tady srovnávat tu zem a nějak se nám tam líbí, takže tam zůstane. Ehem. Ne, nezůstane. Už je Nech to mrtvý. bejt. Už je mrtvý, máš prostě zdi. Ty jsi zabil prasátko. Uteč, uteč, je to vrah. Uha. Dobře to. Říkáš, utéč, utíky, ne, si chceš říct. Dobře, no, dobře, dobře. Máš nějaký problém se mnou? Hele, tady mám ještě nějaký suroviny.
No, každopádně, jestli vám vadí, že jste fakt neviděli ten jako toto, on to nějak prostě myslím, udělal, že takhle to jedí. řeknu. I kdyby to bylo na 5 vteřin a bylo to tam úplně nějak blbě zpřázen, tak prostě to tam hodí. Já ho k tomu nějak donutím, takže Ne, se ne, nějak nebojte. Ne? Mám zajít k tobě, co? Hele, nikdo se nemá s tím nechápat. Ty mi stejně meleme v podstatě sami pro sebe. Naši kámoři se nemá, nemám žádnou popularitu, že nikdo z nás není schopný točit. Ale fuj, neříkej to, něco, ale něco, děláme ex, to, něco, děláme to něco je, správně, něco co? něco jako něco víc mě, jestli nerozumíš. No, dobře, Chápeš? no. Stejně říkám, točíme to pro sebe, mě to nevadí, že si mluvím prostě sám pro sebe. Dobře, trošku mi to vadí, Mluvíš se jo. mnou. No, aspoň tak. No, co jsme udělali další věc? Majky tady přidal takovýhle vodopád, aby jsme mohli skákat dolů. Pak to je ta... úplně úžasný, to je úplně plus, to je pro úplně, ježíš, zase se porušil autorský práva. Ne, Creeper, ujíj, takže tady je ta farmička, co vám o ní vyprávěl, pár skladů, nebo jak bych to řekl, takový venkovní sklad. Nevínek. Tamhle je krásný zombík, tohle to provizorní slouží k sklad. Tomu, aby ty zombíky to zabíjely. Pocem, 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 Mikey pocem, vám pocem, to ukáže. Pojď, pojď, tady jsem, nekře, hej. Cože? Fok, počka jsem mrtvý, já mám půjku srdíčka. Koho to zajímá, sakra? No, au, au, hle, a, teď, a už tam teď je, už. Za chvilku se utopí se tam. A tady takhle jenom pohodlně vezmeme svůjky. No, za chvilku už začne, No, jo, už tam už je skoro ten mrtvý. Barák, jako, je to normální barák, trošku jiný styl. Zkoušel jsem postavit něco jinýho. Aby to prostě... Vidíme, jak to dopadlo. Náhodou, jako, není to špatný, jo? No, viděl jsem už lepší. Dobře, dobře, dobře. Když jinak, viděl lepší, jinak, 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 jinak. Posloucháš mě? Ano. Mohl bych teoreticky nahrát to, co jsem si teďka objednal. To by byla zapomeň, nějaká sranda, protože to, teďka to budu hrát, takže bude často nahrát. No a co, že to budeš hrát, já taky nemůžu nahrát nějaký věci jako třeba lolko, i když ho ještě neumím, jo, ale... Tak ho nahraj, mě to jedno, duch, nemůžu cikrině nahrát nahraj. Třeba, co já vím, co tady mám za hry. A doufám, že se to bude furt točit, že neuvidíte moji rozbordelařenou plochu. Nemůžu nahrát Dobře, Battlefielda, World of Tanks, proč Need ne? for Speed Underground 2. Nemůžu proč prostě ne? nahrát. Ne. To je Minecraft kanál a na to bychom si museli založit hochu nějaký jiný kanál, i když... A znáš Mentose 97? Myslím, že říkám to číslo správně, nechci kecat, nikdo mi za to nelinčujte. Mentos 97. Ani nikdo, kdyby ti někdo něco chtěl říct, tak stejně se to tam nedočteš, když říkáš, že na to koukají jenom kamarádi, takže... No. No, dozvím se to od těch. Hele, víš co, je mi to jedno, nahraj si to třeba. Tak vidíš, ale když už jsem to nahrál, mám z toho radost. Pořídil jsem si Modern Warfare 3. Možná nám to konečně udělá víc odběratelů. Ale, no, Mikey, to je taky možný, že jo? Tě, český zdroj s Mikeym. No, ale říkám, prosím tě, dávej tam aspoň nějaký skill videa, jo? Ne, že natočíš, jak dostáváš furt na zadek, jo? Já neříkám, prosím, že budu točit multiplayer jenom. Zastav se. Proč? Otoč se. Na tenhle zadek. Tenhle ten, přesně na tenhle zadek. Jak ti tam přiletí kulka, jo? Na to nikdo není zvědavej. Myslím, že tam nebudu mít stejného panáčka. To si o té grafice myslíš. Dobře, dobře, dobře. Ale můžeš já si ho dám naskinovat. Tohle. Hele, koukej, tak jsem pro. Tak ne, no, tak sorry. Ještě dobře, jedno. Dobře. Mhm. Co bychom měli tady dál? No, asi nic, protože už uběhl asi už spíš končíme. Náš čas. Takže tohle bylo a víceméně informační další video čekejte ode mě, protože jsem si to objednával dneska, video vyrenderuje zhruba zítra. Já příchod je do 24 hodin toho videa, toho hry, to znamená, že zítra už bych to teoreticky mohl mít, to znamená, že o víkendu už řekni být to, nějakej, hele, hej, Mikey, řekni ještě datum a adresu z tvého bydliště, jo, ať tě může někdo hned vyrabovat. Proč? Je tak. Byť já jenom říkám, že o víkendu, o víkendu prostě mi to přijde. Jinak o víkendu, dneska je 12.1., jo, kdybych náhodou se odpozdil a fakt to tam dal někdy, Bůh ví kdy, jo.
Je 12.1. 17.32. Jinak přeju trošku opozděně, ale přeju všem, kdo se na nás dívá nebo bude dívat, krásný nový rok a doufám, že jste měli bohatýho Ježíška a užili jste si prázdniny. Protože já jsem si užil určitě Silvestra a prázdniny taky, jo, takže já, asi tak. Já vlastně já jsem ještě sliboval to video s tou můžu. No to si natočíš sám už, když tak no, prostě jde o to Xperia, Play a chce natočit Minecraft, jenomže nejdřív si bude ten Minecraft muset koupit, jinak mu to nedovolí. Já si ho koupím, až mi bude v květnu 15, tak si koupím první kreditku, koupím si no, to. Chcem si to přes SMS-ku, já, hele, nikdo není dokonalý, znáš ten seriál. Dobře, no, takže tím se s váma loučíme. Já se s vám taky loučím. Já se s vám loučím, čekejte ode mě video a nazdar. Dobře, takže můžu to vypnout, jo? Můžeš. Dobře, tak jo, čau. Čau. Ježíš, to není vypnout.